ať už to byly superstoky, anebo supersporty, tak ho teď uvidíme na závodní dráze se startovním číslem 7. Opozičně v tomto závodě získala Vít, takže otázka na jeho tábu, co říká Jirko umístění. Tohle mu lepší to být nemohlo, ne? Uvidíme na závodě. Jirka má teď poměrně hodně starostí s podnikem, se svým závodním týmem. Jak to všechno zvládá chlapec? No, teď už, já ten odešel do důchodu, takže... Tak, tady vidíte zlomyslnýho tátu. Synovi dal podnik a ať se kluk stará. Takže uvidíme, zkusíme se ještě, doufám, že budeme mít chviličku času, zkusíme se ještě zeptat Jirky Brože, jak to všechno zvládá. Jirka Brož tedy časem 2:21 a 5 desetin.